Pozorte na bok, kde zíte. Ona poviej. Je, tak si šupníme. Už to vychlétali, mamo. A kdo to objednal? Ta si s tom paparum, ne? Však to je diplomatiko, rum. Najdeš, není. Je to diplomatiko. Jdeme jak chlapci, Božkov. A vybavte potom z kapelu, aby si moja Helka s nima mohla zaspívat. A proč to mi vychlentat? Vláda to mohu uvědzet. Která je vlastně ta jeho Hela? Nebo to není sranda se do toho srat Gríšovi s Čapálem? Proč jste ale hraju? A není to ta Grosse Madame tam vzadu? Boha. No to posílejí zpátky a že ta vaša Hela si může zaspívat tak s cigánma ze čtvrtka akurát. Ale nejdeš.